Tak dobrý den, Aničko. Dobrý den. Já vás ráda poznávám a vítám vás zpátky tady u nás na Škoda Auto Vysoké škole. Vy jste naším absolventem z roku 2018, takže to není zas tak dlouho. Vy jste k nám přišla studovat z Ruska. A jak vás to napadlo, takovou dálku? Měla jste tady nějaké příbuzné? Příbuzné tady nemám. Bylo to takové rozhodnutí, které jsem udělala strašně narychlo. A našla jsem na internetových stránkách ŠAVŠ, Škoda Auto Vysokou školu. A opravdu to bylo hlavním prostě výběrem. Nehledala jsem žádnou jinou vysokou školu kvůli několika věcím. Za prvé viděla jsem, že Škoda Auto Vysoké školy nabízí spoustu možností, jako spoustu praxi v Bentley Motors, Volkswagen, Škoda Auto. A mně to přišlo jako super fajn, že člověk si tady může vyzkoušet jakoby svoje teoretické znalosti si může vyzkoušet v praxi. A ukázala jsem to rodině, řekla jsem, že jsem moc nadšená a celkově jsem chtěla jet studovat do Evropy, protože nevím, je to asi takový cíl spousta studentů, vyzkoušet si život v různých zemích. Pro nás Evropa, třeba pro ruské občany, vždycky je něco jako dream, lákalo nás strašně moc a byla jsem opravdu nadšená z té možnosti. Takže pro mě hlavním rozhodnutím bylo to, že jsem mohla vyzkoušet život v cizí zemi, v krásné zemi. Našla jsem fotky na internetu, jak vypadá Praha. Předtím jsem nikdy nebyla v Evropě, prostě jenom na Maltě, takže nikdy jinde. A když jsem viděla na internetu fotky Prahy, Česka, tak jsem byla opravdu nadšená a pak jsem ještě dlouho o tom sněla. A vy jste teda žila i v Praze nebo tady v Mladé Boleslavi? První rok jsem studovala v Liberci, byla jsem na jazykových kurzech a jediným rozhodnutím, jak jsem říkala, je do České republiky byl ŠAVŠ, takže neměla jsem jinou možnost, musela jsem tady bydlet a studovat, ale zároveň jsem strašně chtěla přestěhovat se do Prahy a teď konečně bydlím 2 roky v Praze. Ale dojíždím do práce, protože pracuji tady v Mladé Boleslavi, ale jako mě to moc nevadí. Takže teď jste zmínila vaši práci, vaši současnou pracovní pozici, že dojíždíte sem do Mladé Boleslavi, předpokládám Škoda Auto, nebo jsem se to tam někde dočetla. Jak jste se k této práci dostala? Takže moje první pracovní zkušenost byla ve společnosti Bentley Motors, mě bylo pouze 19 let. A začala jsem pracovat prostě v automobilovém průmyslu, líbilo se mi to, bavilo mě to. Takže pak jsem pokračovala tady v Mladé Boleslavi. Jsem našla praxi na oddělení logistiky ve Škoda Auto, ale pak jsem chtěla ještě vyzkoušet několik oddělení, takže jsem ještě odjela na pracovní stáž do Německa, ale taky automobilový průmysl do Wolfsburgu a pracovala jsem na oddělení produktového marketingu ve Volkswagenu. Pak jsem se vrátila zpátky sem a vlastně nabídli mi prostě práci. Nabídli mi to moje kolegové, se kterými jsem spolupracovala během praxi a prostě jakože někdo mě doporučil a pak jsem měla několik pracovních pohovorů a nakonec to vyšlo. Se svojí současnou práci jsem velice spokojená, mám super tým a velmi přátelští kolegové jsou tam a můžu říct, že jsem opravdu spokojená, chtěla bych i nadále pokračovat svoji kariéru v automobilovém průmyslu. A jak se vám tady u nás na Škoda Auto Vysoké škole líbilo? Bylo těžké začlenit se mezi české spolužáky, protože vy jste studovala v té češtině? Byli na vás hodní, pomohli vám, nebo jste se cítila nějak tak, jako, že vás nepřijímají, jak to probíhalo? A můžu říct, že na začátku to bylo velmi těžké, hlavně kvůli jazykové bariéře. Samozřejmě jako po prvním roce tady v Česku jsem ještě nemluvila dobře česky, nebo mluvila s velkým přízvukem, strávila jsem hodiny doma, studia, musela jsem studovat moc dobře, jinak by to prostě nevyšlo, jinak by tu vysokou školu neukončila. Prostě musela jsem odmítat různé nabídky diskotek, kluby, všechno prostě. Trávila jsem hodiny při studiu, ale vyplatilo se to, myslím. A co se týká mých spolužáků, tak všichni byli opravdu
dobře a všichni byli taky přátelští a i to posud jsem v kontaktu s některými spolužáky, ještě pracuji například na stejném oddělení a nemůžu říct, že někdo na mě byl nepříjemný, ani z učitelů, ani prostě ze studentů, nikdo. Jsem opravdu za to velmi vděčná, protože měla jsem se tady dobře i vyučující byli vůči mě vždycky napomocní a se vším pomáhali. Prostě když viděli, že je cizí student, který se snaží a který se opravdu učí, tak vždycky šli vstříč a se všem pomáhali. I když jsem například potřebovala ukončit studium o půl roku dříve, jsem měla takový nápad při bakalářském studiu, tak taky mě v tom podpořili a prostě i z praxi, když jsem byla v Bentley Motors a chtěla jsem nějaké předměty mít v konzultační formě, takže vždycky se všichni přizpůsobili a jsem opravdu za to velmi vděčná. Poslední otázka ode mě. Co byste popřála Šašce do dalších let? Vysoké škole, Škoda Auto, já bych chtěla opravdu popřát hodně úspěchů, hodně úspěšných absolventů, kteří vždycky budou hrdí na to, že někdy se rozhodli spojit svůj profesionální budoucí život právě s touto vysokou školou, jak jsem hrdá já, a aby jste měli hodně vděčných studentů.